Vážená komise, vážení diváci, jmenuji se Veronika Strandová a chtěla bych vám představit svou práci, která se zabývá vlivem pastevního managementu na oblast Národní přírodní památky Kaňk. Nacházíme se tedy v oblasti Národní přírodní památky Kaňk nedaleko Kutné Hory, která je jednou z nejvýznamnějších oblastí svrchní křídy v České republice. Již koncem 20. století se bylo provedeno několik zásahů do krajiny za cílem jejího uchování. A tím byly například seče nebo vypalování. V roce 2009 bylo založeno 8 dvojic trvalých ploch. Jejich rozmístění můžete vidět na přiložené mapce. Trvalá plocha je vlastně místo, ve kterého se následně sbírala data. Tyto trvalé plochy byly vždy jedna pasená a druhá nepasená, chráněná klecovou konstrukcí tak, aby se k ní ovce nedostaly. Ačkoliv byly tyto trvalé plochy založeny již v roku 2009, samotná pastva započala až v roku 2011. Mým hlavním cílem bylo vyhodnotit prospěšnost pastvy ovcí na biomasu v této oblasti mezi lety 2009 až 2024. Čím se také rozumí zjistit, jestli a jak byla pastva prospěšná pro počet druhů v této oblasti. Dalším mým cílem bylo navrhnout zefektivnění vedení pastvy, aby byly ovce správně přeháněny a nedocházelo k úbytku vzácných druhů. Během vytváření mé práce jsem provedla dlouhodobý monitoring této oblasti, při které mi pomohla hlavně Agentura ochrany přírody a krajiny České republiky, která mi poskytla veškerá zatím dostupná data. Dále jsem provedla několik konzultací s odborníky na tuto oblast a lidmi, kteří se v minulosti na pastvě přímo podíleli. Ačkoliv pastva započala v roce 2011, její rozšíření proběhlo až v roce 2018, kdy byla pastva rozšířena do dalších 2 ohradníků, do kterých bylo umístěno dalších 8 dvojic trvalých ploch, které opět fungovaly na stejném principu, vždy jedna pasená a jedna nepasená. Jejich rozmístění můžete opět vidět na přiloženém obrázku. Zde již můžeme vidět výsledky ze zatím posledního měření z roku 2020. Tyto výsledky jsou zhotoveny pomocí tzv. Boxplotového grafu, který má vždy nějakou minimální a maximální hodnotu a prostřední čáru, která se nazývá medián. Ten je pro nás nejdůležitější, jelikož nám určuje nějakou průměrnou střední hodnotu. Tento graf je pro nás v biologii obecně vhodnější, jelikož se do něho vejde mnohem víc dat, než do normálního sloupcového grafu. Toto konkrétně jsou výsledky z trvalých ploch, které byly založeny roku 2009 a pastva na nich byla započata v roce 2011. Zelené grafy znázorňují pasené plochy a červené plochy nepasené. Na první pohled můžeme vidět, že na pasených plochách máme mnohem vyšší biodiverzitu než na plochách nepasených. Další graf jsou výsledky z trvalých ploch, které byly založeny v roce 2018. Z těchto dat ještě nemůžeme úplně usuzovat výsledky, protože neubyl dostatek času od započetí pastvy. Avšak hned po 2 letech, v roce 2020, můžeme opět vidět jasné rozdíly mezi pasenými a nepasenými plochami. Závěrem bych chtěla zmínit některé problémy s vedením pastvy, hlavně v posledních 4 letech, kdy se například stalo to, že ovce byly během léta přítomné na jedné z pastvin, kde zrovna rostl jeden z nejvzácnějších exemplářů, Stachys germanica, neboli čistec německý. Ovce ho všechny spásly a v dalším roce došlo k jeho obrovskému úbytku. Proto bych chtěla navrhnout zefektivnění pastvy, a to tak, že stanovit roční období, ve kterém bude pastva probíhat, a systematizovat přehánění ovcí na pastvinách. Jelikož v posledních letech byly ovce přítomné po celý rok na jednom místě, což zase rostlinám úplně neprospívalo. Ovce by totiž měly být přítomné na pastvině časně z jara a poté na podzim, aby se vyhly hlavnímu vegetačnímu období většiny vzácných druhů během léta. Nakonec bych ještě chtěla poděkovat všem, kteří mi na mé práci pomohli a bez kterých by nevznikla. Jmenovitě bych chtěla poděkovat vedoucímu mé práce Petru Flachsovi za všechny rady a odborné vedení mé práce. A vám všem děkuji za pozornost.